Milí posluchači, milé posluchačky, vítáme vás u poslední květnové epizody a jsme si vědomé toho, že učitelstvo už trošku mele z posledního. Já už to na sobě hodně cítím, že prázdniny jsou v dohledu a vidím cílovou rovinku a ta síla a chuť se liší od toho, jaká byla v září. Proto jsme si řekli, že se nebudeme věnovat nějakým jako velkým tématům, hlubokým tématům, ale že se podíváme na to, co se vlastně v červnu s dětma dá dělat, aby jsme ten čas si společně ještě užili a abychom ho strávili nějak smysluplně. Aby to nebylo jenom koukání na filmy. A chození ven. A než se do toho pustíme, tak bychom vás jednak chtěli požádat, pokud máte rádi náš podcast, posloucháte ho a chtěli byste nás nějakým způsobem ocenit, tak by nám velkou radost udělalo, kdybyste pro nás hlasovali v anketě Podcast roku. Pokud posloucháte český podcasty, tak vás o to asi prosí teď všichni, ale my jsme fakt jako malý podcast, nemáme moc jméno a každý hlas váš nám pomůže. Takže kdybyste si to teďko pauzli a rovnou to udělali, protože nic z toho, co si řeknete, jasný, doposlechnu si tuto epizodu a pak jim ten hlas dám, pojďte si to pauznout a ten hlas nám dát hned teď. Teda ty jsi si proto došla, Káčo. Ale já chci říct, že my nemáme nějaký velký ambice, ale prostě udělalo by nám to radost, kdyby tam nějaký ty vaše hlasy byly. Ano, a děkujeme za to předem. A zároveň odkaz máte v popisku epizody. A zároveň bychom vás taky chtěli pozvat na naši letní školu. Bohužel už nejsou všechny termíny volné. Máme 4 celkem dny na začátku srpna a na konci srpna. Všechno najdete taky v popisku téhleté epizody nebo na stránkách kritického myšlení. Nebo na našich stránkách. Ale ten den, který se věnuje cílům, ten už je vyprodaný, tam můžete být jenom náhradníci. Takže pokud s námi chcete strávit den, 2, 3 v létě, budeme moc rádi vás uvidíme, moc rádi vás nějakým způsobem obohatíme a poslechneme si vaše zkušenosti. Jenom vám chceme říct, že místa se rychle plní a mizí, tak si to svoje zajistěte co nejdřív. Přes všechny tyhle ty anonce na začátku nechceme zapomenout poděkovat všem z vás, kteří nás posloucháte, ať už bez předplatného nebo s předplatným. My si toho hrozně moc vážíme. Víme, že toho máte hodně a že někdy není na všechno úplně čas a o to víc nás těší, že nás pořád sledujete, posloucháte a dáváte nám zpětnou vazbu, jak náš podcast pro vás je důležitý a v čem všem vám pomáhá. Tak díky za to. Stále si toho hrozně moc vážíme a vlastně pořád se nepřestáváme divit, že to tak je. Tak díky moc. Ceníme si, že jste s námi i na konci května. Ambicí pro nás a pro tuhletu dnešní epizodu je dát vám nějaký konkrétní strategie, cesty. Takže, Evi, co děláš s dětmi v červnu? Takhle z hurta se do toho pustíme. Tak máš takovou omáčku? Tak já jsem s dětmi v červnu na expedici, takže já si to pro sebe trošku upravím, co dělám s dětma v květnu. Tak ta první odpověď je, že se opravdu dlouho, dokud to jde, snažím se učit. Samozřejmě všichni víme, že to, co se naučíme v těch posledních týdnech, není dostatečně procvičené, zafixované a nemá to nějaký dlouhý trvání, takže z mýho pohledu je dobré hodně jako procvičovat, aplikovat ty věci, to, co jsme se během roku naučili, tak nějakým způsobem přenášet do složitějších situací, což je zase zároveň náročné, protože všichni už jsou unavení, nikomu se nechce moc pracovat, takže obecně volím nějakou kombinaci aplikace, z toho, co už jsme se naučili a zároveň učení takových těch jako malinkých věcí, které se rychle pochopí a které vlastně přináší tu radost, že je to vlastně ještě dobrý a že nám to jde a že z toho máme radost. Ale o tom my se bavit nechceme, my se chceme bavit o nějakých jako speciálních aktivitách, které s dětmi děláme na ukončení toho roku. My už jsme to zmiňovali víckrát, že s dětmi nějakým způsobem pracuji na tom, aby si zaznamenali, co chtějí dělat konkrétně v mém předmětu, teda v matematice v září. V tom smyslu, že se nějakým způsobem ohlíží, nejen reflektivně, za tím, co jsme se za ten rok naučili, s čím jsme prošli, ale i nějakým způsobem se sebehodnotí, co jim šlo, a teď nemyslíme nutně znalosti, ale i nějaké kompetence, dovednosti, které se naučili během toho roku, na čem naopak by potřebovali zapracovat, ale i metakognitivně, co jim fungovalo v učení,
co jim pomáhalo v učení a podobně. A tohleto všechno se spojí do něčeho, čemu já říkám dopis sám sobě. Jedna z těch posledních hodin je věnovaná tomu, že si tímhle vším nějak jako projdeme, promyslí si, jak vlastně se tam vidí v tom a napíši si dopis, který si u mě uschovají a já jim ho v září dávám. Tím, že budu třídy předávat, tak už jsem domluvená s kolegyní, že ho předám jí a ona jim ho předá. A je to u nás i proto, že my vlastně máme téměř 3měsíční pauzu ve výuce, ale i standardně, když máme 2 měsíce, tak ty naši žáci a studenti už mohou mít najetý nějaký systém, něco, co jim funguje a prostě za ty prázdniny to zapomenou. Jako představme si, že 2 měsíce fakt na nic vůbec ani nešáhnem a jsme v jejich věku, tak to tam nezůstane. Tak mi přijde tohle užitečné a oni to taky rádi pročítají potom v září, co si vlastně sami napsali, k čemu by se chtěli vrátit. Tak to je asi taková ta nejhlavnější aktivita, kterou já s dětma dělám. Mohla by si nasdílet třeba jenom jako zhruba, jak to vypadá, jako co tam píšou? Co tam je konkrétně napsané? Většinou si tam píšou nějaký jako strategie, které jim fungovaly, jo? Jako ve smyslu, že já mám dobrovolné domácí úkoly a mnoho z nich si tam prostě napíše, hele, ty dobrovolné domácí úkoly ti pomáhaly, vrať se zase k ním, je dobrý je dělat třeba v úterý odpoledne, jo? Takovýhle poměrně konkrétně, ale samozřejmě my se o tom bavíme předtím, že to je potřeba. Nebo zase v věci, které se týkají učení a kompetence k učení, tak oni si tam jako zapisují ty věci. Opravdu se uč prostě radši 2krát před testem, než jednou ten večer jako před testem. Takovýhle vlastně jako praktické věci, které si za ten rok vyzkoušeli a opravdu, když se potom na to podívají v to září, tam zazněla takový, toho jsem byl takový chytrý, jo. To je dobrý, co jsem tam říkal. Vlastně sami sebe překvapí, protože oni se vrátí po těch prázdninách a jsou úplně rozstřelení, ty to všichni víte. Není to tak, že my jim říkáme, hele, něco máš dělat, ale oni vlastně díky tomuhle si sami sobě připomenou, na čem by chtěli pracovat. A nebo se tam můžou objevit takový ty konkrétní věci, co jim fakt šlo, oni to jako zapomenou, nebo co jim prostě nešlo. Můžou si tam napsat, v čem byli dobří a v čem nebyli dobří, ale oni to přes to léto samozřejmě zapomenou. A když si to v to září připomenu, tak to znáte taky, když si připomenete nějakou věc, ve které jste ať už byli nebo nebyli dobří, tak vy jste se za tu dobu nějak jako posunuli. Takže oni buď tu věc trošku zapomněli, ale vlastně už mají jistotu, že jednou uměli, tak jsou vlastně takovou jako výzvou, jestli to dobře připomenout. A nebo to neuměli, ale vlastně tím, jak jsou starší, tak mají kapacitu to vlastně znovu dobře pochopit. A není to tak, že do toho vstupují a pak si řeknou, ježiš, to je to téma, který neumím, ale vstupují do toho, jo, to mi vlastně nešlo, ale prostě vlastně bychom to mohli letos zkusit. Tak v těchto věcech mi to přijde dobrý. A úplně čistě prakticky, když si píšou ten dopis, tak mají nějakou jako osnovu, který se drží? Jo, já se tady u tohohle držím toho začít přestat zachovat. To s tím si jakoby procházejí, je to, už jsme ji sdíleli mockrát, je to prostě jednoduchá a za mě dobrá věc. Ještě tady chci říct, že když jsem s tím začínala, tak vlastně proč mi to přišlo tehdy hrozně cool a skvělý, je, že existuje taková aplikace, kde vy si napíšete dopis a ten dopis vám k určitýmu datu přijde. Ale to už bych nedělala, protože vy vlastně jako nezajistíte, jestli si tam nastaví to dobrý datum, jestli jim to skutečně přijde. Teď nevíte, jestli to všem přišlo. Takže za mě mnohem jednodušší to udělat normálně na papír, schovat to a potom je hezký taky, když oni si to napíšou rukou, napíšou si to sobě. Můžou to buď to přehnout a napsat, že se na to nemám dívat, že tam je něco jako soukromého a to je úplně v pořádku, anebo to neudělají, že já se na to můžu podívat, takže já ty, co nejsou přehnutý, tak si prostě pročtu a taky vím, co byly ty jejich nějaký cíle nebo očekávání, proto to tady můžu takhle říkat. Ale najde se vždycky 2 až 3 ve třídě, kdo tam napíšou něco, co nevím, co je. A kolik jim na to dáváš času? No, hoďku nám to zabere. No, jakože se o tom bavíme a povídáme, že to je takový, jako není to nic nedělání, jsou to nějaký témata, kde se společně jako třída obracíme k tomu, co jsme společně zažili, právě co jim fungovalo, až potom v závěru asi napíšu tohleto. Mohli bychom dát tu osnovu na Forendors? No jasně. Tak jo, takže super. To bude jeden z bonusových materiálů, který najdete na Forendors. Jeden z, jo? A ještě jsme se bavili o něčem, co tam dáme, tak to zmíním potom, až se k tomu dostaneme. Já jsem šéf téhleté epizody a Eva a já jsem překvapená. A já chci slyšet, a co chystáš kapitána, ty se mnou pluješ. No, já vlastně jsem v takový nový pozici, v které jsem ještě nikdy nebyla, protože
Já jsem léta letoucí učila jenom angličtinu nebo němčinu, prostě jazyky. Loni poprvé jsem měla mediální výchovu, ale nedotáhla jsem to do konce, protože jsem odešla na mateřskou a takže letos poprvé jsem v pozici, kdy končím se svojí třídou mediální výchovu a je to jako konec, definitivní konec, protože ten předmět má jenom ten rok, takže už nikdy nic nebude. Nebudeme spolu už dál, já s touhletou třídou. To zní úplně fatalisticky. Fatálně, veď? Ani oni s tímhletím předmětem. Tak jsem teďko v období, kdy přemýšlím, co s tím, jak to zakončit, nějak naskakuje mi do hlavy důstojně, ale o to mi nejde. Jde mi o to, aby jsme to fakt dobře uzavřeli, ohlídli se, zvědomili si, co jsme se naučili, čím jsme si prošli, aby to dosedlo. Že to je teda konec, ale já si z toho něco odnáším, můžu to používat dál v životě. Já ještě, než se vrhneme do nějakých aktivit, které zvažuju, tak jsem chtěla říct, že tahle ta epizoda jde ven v květnu, ale jde ven v květnu ne proto, že si myslíme, že máte hnedko první týden v červnu, záleží samozřejmě na vašem plánu roku, ale já bych vás chtěla podpořit v tom, držet to zdání normality, jako co nejdýl to jde. To, že už máme všichni pocit, že je konec, je tak trochu tlak ze všech stran, ale to, že je květen, nějak už máme dlouhodobě zabudovaný v hlavě, že to všechno končí, ale zároveň mi přijde škoda ten čas nevyužít a pořád ještě nepracovat dál v tom předmětu. My jsme záměrně tu epizodu dali ven teď, abyste si to mohli dobře rozmyslet, tu aktivitu, kterou zvolíte na konec školního roku, ale opravdu míříme na úplně poslední hodiny toho roku. Když jsem mývala angličtinu 4x týdně, tak ten úplný závěr byl ten poslední týden. Prostě jsme se ještě normálně v červnu učili se všema těma omezeníma, o kterých mluvila Eva na začátku, ale neříkáme tím, pojďte si dát v první týden v červnu poslední hodinu a pak už to nějak doklepejte. Já ještě k tomuhle přidám, mně přijde hrozně důležité, abyste si to nějak ujasnili v rámci vaší sborovny, protože v momentě, když první začne pouštět filmy, tak je prostě hrozně těžký tam učit. Jo, jsou fajn filmy, které souvisí prostě s výukou a můžeme na to mít nastavený nějaký program a může nám stačit taky 20 minut toho filmu. Nejsme zastánkyně toho, že strávíme červen nějakýma jako formálníma věcma, které ty děti ve škole dělají. Přijde mi to hrozný nerespekt k jejich času a k tomu, že tam sice musí být, ale vlastně ničemu jim to není. Nijak se nevzdělávají. Čepičky. Ty jsou slyšet? To, co tím chci dosáhnout, je jako dát jim možnost se zastavit a nějak si projít, co jsme všechno prošli, což nebude tak těžký, protože mají portfolia z každé hodiny, mají takový jako souhrnný pracovní list, takže vlastně poměrně rychle jsou schopní vidět všechny ty témata, o kterých jsme se bavili a všechny nějaký ty klíčové znalosti nebo koncepty, o kterých jsme se bavili. Co mě napadá na první dobrou, co můžeme udělat a co jsem dřív dělávala, tak je opakovací hra, jo, ve smyslu vytáhnout si ty slova, nevím, třeba formou jako aktivity nebo něco takového, aby jsme tím jako všema těma tématama prošli formou hry. Ale tam vidím úskalí toho, že se mi to jednak vůbec nechce připravovat. Jednak, že mám vždycky problém v tom, že některý děcka se do toho ponořejí a některým je to úplně jedno, takže se mi tam jako těžko zajišťuje ta participace a aktivizace všech. Potom jsem přemýšlela o nějaký osobní reflexi toho, co se naučili, dát jim nějaké prompty ve smyslu nedokončených vět a oni by na tom pracovali sami spolu s těma jejich portfoliama ve smyslu tuhletu věc bych si chtěla pamatovat i za rok, přijde mi důležitá, protože nebo za celý rok mě fakt překvapila tahle ta informace. Nemám přesně naformulovaný ty věty, ale prostě můžu si představit třeba 4-5 takovejhle vět s nějakým potom sdílením, třeba 2 z nich v kolečku, čímž bychom jako si zopakovali, vlastně zazněly by různé věci. Tím bychom nějak prošli to všechno. Nebo vytvořit nějakou timeline, protože myslím si, že v rámci toho školního roku jsme prošli třeba nějaký 4 velké oblasti, jako já a sociální sítě,
veřejnoprávní média, reklama a tak. Třeba využít prostě celou tabuli, hodit si to na tabuli, tyhle ty 4 oblasti a hodit k ním nějaký jako klíčový slova. Tam by ta moje ambice byla na jednom místě vidějí vlastně všechno, co se v rámci toho školního roku dozvěděli nebo s čím se setkali. To je všechno. A co chceš teda ode mě? Ty chceš slyšet, co si o tom myslím? Mě by zajímalo, jestli tam vidíš nějaký úskalí těch jednotlivých aktivit, případně čím by se daly ještě vylepšit. Tak mě tam spoustu těch věcí vlastně nasedá na to, co s těma dětma dělám já. Ty jsi říkala, že chceš, aby si to nějak, aby se nějak zastavili, aby si prošli to, co jste dělali. A říkala si, že mají portfolia a já tam vždycky jako předsazuju to vybavování, jo? Že by mi přišlo důležité na začátku, ať si zkusí sami zrekapitulovat, co všechno jste dělali, čemu se věnovali a přijde mi potom taky dobrý právě tam dát tu otázku, jako pak si to můžou projít s tím portfoliem, nebo si to můžou nasdílet, že jo, a jako na co jsem zapomněl a co mi vadí, že jsem na to zapomněl, protože někdy zapomeneme na něco, co pro nás bylo důležité, ale prostě vypadne to a třeba proč mi to vadí, že jsem na to zapomněl, nebo naopak úplně já jsem rád, že si pořád pamatuju tohle, protože tak. A potom ta opakovací hra, no mě by se to taky nechtělo dělat, to asi můžeme nechat být. Ta reflexe mi přijde vlastně důležitá a ty věty, co se říkala, mi přijdou fajn. Přijde mi dobrý, že se o tom můžou bavit. Nevím, jestli všichni v kolečku, protože to bude trvat dlouho, jestli to neudělám v nějakých skupinách. Ale mám jich tam jen 10. Jo, no tak to je dobrý, no. A u té timeline, já nevím, jestli vlastně jim to něco jako přinese, jo, protože vlastně to oni by si mně by přišlo, že by to právě vybavili a jako zreflektovali a mně by vlastně přišlo docela dobrý, kdyby si jako po té reflexi řekli nějaký svůj ten akční krok, jo? Můžeme to říkat akční krok, nebo můj prostě úkol, nebo na co se chci zaměřit, co bude ta jedna věc, na kterou se zaměřím z tohoto roku a co už nikdy nezapomenu. A to byste mohli nasdílet na tu timeline klidně do nějakého toho kvadrantu, že by tam byly ty 4 témata a někdo by si bral nějaký ty akční kroky z toho a z toho. A já tady jenom nasdílím jednu vtipnou věc, nebo mně to přijde dobrý, protože my podobnou věc děláme v našem projektovém týdnu Globální výzvy, kde oni si berou nějaký jako úkol, nebo dřív to dělali, teď už to nedělají, ale prostě nějaký akční krok, čemu se budou věnovat. A snažíme se je vést k tomu, aby to byla nějaká maličkost, kterou můžou zrealizovat. A já před lety, ale fakt už je to dávno, podle mě jsou to 3 roky, jsem si taky dala úkol, protože jsem jim to modelovala. A já nesnáším vypínat počítač, já prostě nesnáším ho vypínat a zapínat. Ale samozřejmě, když prostě třeba ve škole nejsem přes víkend, tak mi to nepřijde správně, že tam prostě běží monitor a počítač. Takže jsem si dala za úkol, že prostě vždycky v pátek vypnu počítač a zapnu ho, protože v pondělí nejsem ve škole v úterý. A normálně to pořád dělám. Normálně jsem se to naučila a prostě od té doby to pořád dělám. Takže chci říct, že tohle může fungovat, takováhle malá věc. A takhle, děti ty už teda nejsou ve škole, ty s kterýma jsem tohle dělala, ale taky prostě si třeba dali nějaké věci, že budou vždycky zhasínat v pokojičku doma a vlastně tím, jak se o tom bavíme, jak to jako do detailu se bavíme o tom, jestli to půjde a kde budou vlastně dělat ty chyby, tak říkali, že dělají přesně tyhle ty malé věci, které možná vypadají jako prkotina, ale vlastně nějakým způsobem vás vedou furt k tomu přemýšlení, jestli třeba neplýtváte tou energií nebo co děláte. Tak si dovedu představit, že kdyby si taky vzali nějakou takovouhle malou věc, já nevím, co tam z toho vyjde, že nevím, si budou jednou za měsíc dávat den bez sociálních sítích, nebo jestli si řeknou, že budou každý ráno číst nějaký relevantní zdroje informací nebo něco takového. A bude to tam na té tabuli a budete se o tom bavit, tak si myslím, že to může mít jako dopad, že si každý vybere nějakou tu jednu malou věc, kterou fakt změní. To mi přijde zajímavý. Asi se na to budu muset ještě podívat a sama si zkusit v hlavě naformulovat, jak by mohly vypadat ty akční kroky. A jaký si dáš ty taky? A jaký si dám já, no. Bych si třeba zase mohla nastavit ten filtr na modré světlo, který myslím, že jsem používala a teď jenom z mojí lenosti ho zase nastavený nemám. No ale jenom jako vlastně, když to takhle shrnu, tak je to vlastně hodně to, co s nima dělám já, akorát je to na jiném tématu. Ten předmět je jiný, tam není potřeba přemýšlet zase tak moc o metakognici, jako v té matice a podobný. Tak, ale jinak mi to přijde vlastně, že to je podobné přemýšlení, že to je podobná struktura. Jedna věc, kterou v obě děláme na konci školního roku, je sbírání zpětné vazby od studentů. A já bych si tady u toho chtěla jenom chviličku zastavit a říct si vlastně, proč to děláme, jak to děláme,
co je potom ten náš další krok, když si to sesbíráme. Mně tady u toho přijde hrozně důležitý, že, a teď to bude znít jako blbě, jo, ale já už to vlastně můžu strašně odfláknout, protože naši děti jsou opravdu roky zvyklí poskytovat sami sobě zpětnou vazbu a mě zpětnou vazbu. Takže já, kdybych přišla do hodiny a řekla jim, že mají 10 minut na to, aby mi dali zpětnou vazbu na moje hodiny, tak dostanu dobrou zpětnou vazbu. A je potřeba říct, že pokud to vaši žáci a studenti nejsou zvyklí takhle dělat, tak to musíte prostě trošku odedřít, nebo ne trošku, prostě hodně odedřít a musíte právě něčím začít, nějakými jako otázkami. A já, když už to nechci jako odfláknout, tak jim tam dám to začít přestat zachovat, který je vlastně jako univerzální, nebo co oceňuji, co bych potřeboval jinak a nějaký vzkaz, nějaký takovýhle tři jednoduchý vlastně otázky, kterými je navedu, ale pokud s tím začínáte, tak to nestačí. Tak tam musí být něco mnohem méně náročného ve smyslu jedna věc, kterou oceňuji na těch hodinách, nebo jedna věc, kterou oceňuji na tom učiteli. Jo? Jedna věc, kterou bych potřeboval jinak. Nebo nějaká konkrétní situace, kterou bych rád zažil znovu. Jo? Něco takhle úplně přesného vytáhnout, aby ty děti se toho chytly, aby to pro ně nebylo moc a nestratili se v tom. To je to, co mi napadá k té zpětné vazbě. Já vlastně to chci letos využít k tomu, aby mi pomohli identifikovat nějaký témata, které pro ně byly náročný, abych já o nich věděla a mohla se přes léto zamyslet nad tím, jak je pojmout jinak. A já znova chci připomenout, že ten můj kontext je prostě trošku jiný, protože máme ten předmět jednou za 14 dní, takže měli jsme 14 hodin za ten školní rok, to znamená 14 nějakých témat. To si snadno člověk jako pamatuje, snadno se k tomu vrátí a snadno to pojmenuje. V angličtině bych se takhle neptala, bych se ptala jinak. Tam bych se třeba ptala jako na aktivity, které jim pomáhají k učení nebo něco takového. Ale tady bych se to chtěla víc tímhletím směrem a pak bych se přesně chtěla jako ptát na nějaký věci, které já dělám a které jim pomáhají v tom učení a zároveň věci, které, a ne jako jim brání, ale třeba jako aktivity, v kterých jim nebylo dobře, nebo něco takovýhleho. Ještě tam mám úplně, letos se budu ptát na úplně jednu konkrétní věc. Já od té doby, co učím na Gimplu, tak prostě standardně studentům vykám. Nejmladší, co mám, jsou 15letý a prostě mi to přijde fér. Když oni musí vykat mě, protože takovouhle máme kulturu školy, tak já budu vykat jim, ale letos se mi poprvé stalo, že jsme s tím fakt hodně bojovali, nebo oni to pořád nějak nedokázali přijmout a občas, když jsem si sbírala zpětný vazby, tak tam bylo nevykejte nám, bylo by, nebo když tam mám nějaký formulace, jako příště bych potřeboval jinak, tak tam bylo abyste nám nevykala. Ale naposledy jsem se jich ptala v pololetí, tak se na to chci zeptat ještě jednou. Jestli si to jako za celý rok fakt nesedlo, tak nad tím budu v létě přemýšlet, co s tím dál. Mě by zajímalo, když se jich na to budeš ptát, jako proč ještě to je, jako jestli vlastně jim to přijde nějaká jako nadřazenost tvoje, nebo naopak, jestli chtějí mít ten jako víc přátelský vztah a to se tam projevuje v tom tykání. Je to zajímavé, že člověk by si myslel, že to je nějaký výraz respektu a oni to evidentně vnímají jinak. Máš ještě něco tady ke sbírání zpětný vazby na tvoji práci od dětí? No já jsem ještě chtěla říct, co s tím jako děláme potom, nebo takhle. Máme s Káčou spor o tom, jestli to sbírat digitálně nebo písemně. Já to prostě radši sbírám písemně, protože mi přijde, že se to tam víc napíše. Káča radši online, ale to je asi jedno, taky záleží asi na tom, jak jsou starý ty děti, jak jsou zvyklí s tím pracovat. Myslím, že to není, nebo si to můžete vyzkoušet, co vám prostě vyhovuje. Já si to každopádně pročítám a přijde mi fajn, když to není úplně poslední hodinu, ale já letos taky budu v tom kontextu, já jim to jako nemůžu slíbit, co bude dál, takže ty moje otázky budou spíš takový jako dlouhodobý, co jim obecně na tom vyhovovalo, co jim nevyhovovalo, ale pokud se jich ptáte na to, co by chtěli třeba jinak příští rok, tak mně přijde jako dobrý na to nějakým způsobem zareagovat. Pokud by vám řekli, že se chtí učit jenom 1 hodinu ze 4, tak vy musíte říct, že to prostě nepůjde. A je to úplně v pořádku. A zároveň při této reakci je potřeba být hodně nekonkrétní. V tom smyslu, že se jako
úplně nepozná ten, ke kterému mluvíte, to se vám asi nepodaří, ale nebude to tak, jako jeden z vás napsal, že a na to bych chtěla říct, že. Musí tam zaznívalo, bohužel něco, nebo takhle se k tomu postavím, nebo naopak to by šlo, ale vlastně udržet hodně tu anonymitu. A teď vy si to asi vyberete anonymně, takže nebudete vidět, kdo to je, nebo si to nevyberete anonymně, to je úplně jedno, ale jako aby to nebylo zacílen, aby se ten, ke komu se vyjadřujete, vlastně nemusel v tu chvíli cítit tak, jako teď to říká mě, protože to nám není příjemné. I když to bylo anonymní, i když to není vysloven, tak mnohdy to děti nenesou dobře. Já už teďko vím, že to od nich se sbírám a už se s nima neuvidím v kontextu toho předmětu. A i to jim tak budu komunikovat, že to je jejich zpráva mě, jak být lepší pro ty, co přijdou po nich. Přesně tak. Na Forendors zároveň dáme materiál, což bude taková jako nabídka těch reflektivních otázek. Ta moje vize je, že vy si z toho vyberete ty, který vám sedí vašemu předmětu, sedí vašemu stylu práce a můžete je buď překlopit do nějakého Google formuláře, nebo do nějakého dotazníku, nebo do nějakých otázek, co nasdílíte na tabuli a oni na to odpovědí písemně, abychom vám ulehčili práci u vymýšlení tohoto. A na úplný závěr, já když jsem včera se připravovala na tuhle epizodu, tak jsem si jako schválně googlila nějaký aktivity teda na konec školního roku a prošla jsem si pár stránek, pár webů a vypsala jsem si tady nějaké špeky, nebo ne špeky, takové jako věci, co se hodně doporučují, co se na těch stránkách... Na první dobrou vypadají dobře. Jo, i takový jako se tváří, jako že to je normální, nebo že mi přijde, že tady je taková jako obecná norma, že to se přece dělá na konci školního roku a nikdo to ani nespochybňuje a nepřemýšlí nad tím. Tak jsem si říkala, že bychom si tady mohli dát takový krátký, rychlý kolečko, kdy já ti představím ty aktivity a ty k ním dáš krátký komentář. Já udělám tu, jak to řeknu, elektronickou tušku. Samozřejmě podle mě rada číslo 1 na konec školního roku bylo jděte ven, vemte děti ven, neseďte ve třídě. Ty jsi mi nepřipravila, co budeš říkat, jo. Ale mě to úplně deptá, jo. Jestli chcete chodit s dětma ven, tak s nima choďte prostě během roku a dělejte smysluplnou výuku venku. Můžeme se bavit, ve kterém předmětě to dává smysl, ve kterém předmětě to nedává smysl. Ale jako tím, že je vezmeme na 1 hodinu na konci roku ven, to nám fakt jako nepomůže. A naopak, prostě pokud ta třída je rozjuchaná a my ji vezmeme ven, tak já jsem tady před začátkem natáčení tohle dílu ukazovala trochu starší obrázek profilu Mluví jenom jeden, který zdravíme. A ten tam má takový post o tom, že v květnu se z učitelů stává učili, jako Godzilla, takže je z nich učila, protože už nemáme tu kapacitu být tak milí, vlídní, chápající a respektující. Tak se to nedělejme ještě těžší tím, že vezmeme tu bandu dětí někam ven a stane se z nás řvoucí šílenec. Ale i kdyby se nestal, tak prostě přemýšlejme, jestli nám to za to stojí a co to přinese. Jo? Já opravdu nemám nic proti tomu jít s dětma ven, aby nám to dávalo smysl a bylo nám v tom prostě dobře. Teď možná tady jako nasdílím, že mě čeká, že jedu se svými osmáky do IKEA počítat masové kuličky, což jsem mi slíbila někdy v 6. Vůbec nevím proč, ale oni si to bohužel velice dobře, nebo bohužel, to není jako bohužel, já se na to těším. Vzhledem k tomu, že příští rok nebudu učit, tak mě čeká prostě poslední týden v červnu výlet s osmáky do IKEA na počítání masových kuliček. Nechápu, tak, jak je budete počítat? To si taky nepamatuju, ale asi jsme něco dělali v hodině a nějak jsme narazili masové kuličky a já jsem jim mezi řečí slíbila, že s nima pojedu. Takže tam bude banda osmáků běhat mezi lidma, co obědvají a budou počítat, to si myslím, kolik že ne, mají že kuliček. že si jako každý koupíme tam oběd a budeme si počítat nějaký jako příklady vymýšlet s masovými kuličkami. Jo, takhle, to je sweet. Tak vám možná v nějakém dalším díle dám vědět, jak tahle akce dopadla, ale já věřím, že je dobře, protože to není jako, že bych je do toho nutila. Oni tam opravdu chtějí jet a je to nějaké naše ukončení našeho dlouholetého vztahu, ale rozhodně bych vám podobné akce jinak vlastně asi nedoporučovala. Ne, ale tak jako pořád to má nějakou jako historii, návaznost na ten předmět a není to, jako že učitel přijde do třídy, tam vidí ty děti a řekne, tak, půjdeme ven a tak se teda jako projdete. U nás se vždycky chodilo jako dolů k jezeře. Tak jsme šli k jezeře a pak jsme zase zpátky. Jakože jste ani nehráli třeba? Ne, nic. A to ještě jako kluci si stihli v křoví zakouřit. Nebo tak, jo. Je jít ven a je jít ven. Přesně tak. A jako jít ven a zahrát si nějakou hru společně, pokud na to mají náladu, tak mně přijde fajn, ale přemýšlíme na to, jestli je to udržitelný pro nás i pro děti. Není to samospásný. Další tam bylo jako mraky pracovních listů
s aktivitama na téma léto. Třeba 8směrka, kde si vyškrtáš moře, pláž, slunečník. Jsou chvíle, kdy je mi líto, že nemáme video, protože můj výraz by svědčil za že mně se to somatizuje, protože když si představím, že jsem to dítě, který v každé hodině má trávit čas tím, že dělá něco úplně nesmyslného, tak prostě nevím, proč by tam měl chodit a pak se nemůžeme divit, že ty děti v tom nevidí smysl. No tohle je prostě úplně čistá busy work. Přesně tak. Jediný důvod, proč ten úkol dělají, je, aby dělali nějaký úkol. Nemá to žádný přesah, nemá to žádný smysl, je to jenom, aby jsme je nějak zabavili. A na to ty děti jsou podle mě tak od druhé třídy velmi citliví, hned to poznají a rozpadne se nám to v té třídě. Přesně a zároveň jako my to přinášíme s tím, že to má být nějaký odlehčení, ale přitom očekáváme, že oni to budou dělat. Jo? A jsme naštvaní, když oni prostě na tom nepracují a v té třídě je nějaký jako nepořádek. To prostě nedává smysl. Jasně, můžeme mít nějaký tematický věci, které se už jako týkají prázdnin a toho, ale zase buďme inkluzivní. Některé děti to mají prostě těžký doma, nikam nejedou na prázdniny, nejedou na tábory. Jo? Musíme být obezřetní a prostě opatrně. Další taková větší kategorie, kde bylo několik různých podtémat, byla výroba plakátu a pravidelní posluchači tohoto podcastu vědí, že jako hodně mám problém s výrobou plakátu, ale tady mě jako ještě teda zaujaly ty témata, které jsem tam navrhovala, protože tam bylo třeba třída si vyrobí plakát na téma proč je tehle předmět super. Pak tam bylo plakát, který se jmenoval 3 slova a každý dítě na ten plakát napsalo jako 3 slova o tom, jak skvělej školní rok zažili. Pak tam byl ještě jeden, tohleto mi přijde jako, že teda tlačíme ty děti do toho přesně, pozitivna. Přesně, to jsem chtěla říct, jo. To není reflexe, to není ohlídnutí se, to není nějaký ponaučení, to je jenom umělohmotné vytváření nějaký pozitivního obrázku. No, něco jsme ten rok dělali a nakonec teda se budeme všichni tvářit, že to bylo super a bylo nám tady hezky a všichni jsme kamarádi. a pak... Což jestli tak bylo, tak je lepší, když teda půjdeme ven a zahrajeme si společně nějakou hru, nebo jestli si ji zahrajeme ve třídě, to je úplně fajn, ale musí to být tak, že je nám v tom super a že se to nerozpadne. A pak tam byl jako opačný nápad, který mě zaujal, udělat plakát, který bude survival guide, jako návod na přežití pro ty, co přijdou po nás. A tam mi to teda přijde zase vychýlený do opačného extrému, že tím ukazujeme jako, bylo to strašný a musíte dělat toto, abyste to vůbec přežili. To asi nemusíme ani komentovat, to je jenom taková perlička. A pak tady mám jako, to se bude Evě určitě líbit. A ještě tak plakátům, nebo není to ne, plakátům? Už to není k plakátům. Ale ještě... já jenom chci říct tady, že my jsme měli ve škole, máme 10 let výročí Trnky a měli jsme na to takový jeden den, kdy na zahradní slavnost, která bude jako tou hlavní oslavou, tak děti vytvářely takový banery. Vytvářely na téma toho, co jako se v Trnce děje právě, jako jo, projektový týdny, expedice, nějaký rozvrhový témata a prostě spoustu jako věcí, které u nás probíhají. A musíme jako ocenit, že byli hrozně kreativní a jako strašně dobře dokázali využít nějaký výtvarný vyjadřovací prostředky na to, aby ty banery vlastně ve fyzické podobě, to byly kartony, na které se lepily fotky a něco se kreslilo a mohlo to být plasticky vytvářeli. Tak mě to samotnou vlastně překvapilo, jak se toho jako dobře ujali a že pokud ty děti vlastně mají něco opravdu rádi, tak jako můžou to shrnout jako skutečně dobře a může to pro ně být vlastně radostné vzpomínání a třeba procházení fotek a vybírání fotek z toho, co prožili, jako nemusí být ztráta času, pokud je to dobře ošéfovan, mají k tomu připravený nějaký materiál, máme to s nějakým cílem. Jo, a já nechci být univerzální hater plakátu. Teďko, jak si to poslední, co jsi říkala, to je ten klíč, je to s nějakým cílem, jo, ale podle mě v 95% se ve škole vyrábějí plakáty a zase jsme zpátky u té busy work, aby děti něco dělali. Téma, který bychom mohli probrat v 20 minutách, nám zabere 3 hodiny, protože ty děti ho nějak kreativně zpracovávají. A potom jako se nám objeví, teďko máme ve škole plakáty o první pomoci a já jako vlastně nevím, jestli to je ten nejlepší způsob, jak stvárnit první pomoc. Máme tam prostě 5 plakátů, který se všechny jmenují první pomoc a jsou tam nějaký jako typy, jak dávat první pomoc. Když se bavíme o první pomoci, tak by si každý měl zkusit na té paně prostě resuscitovat a ne vytvářet plakát. Možná máme a možná to dělali, ale pokud ano, tak je to super a pak je úplně nadbytečný dělat nějaký plakát na tohle téma. Tak já
si myslím, že by si každý učitel měl sáhnout do svědomí a zamyslet se nad tím, jestli když děti dělají plakát, jestli to má nějakou přidanou hodnotu, nebo jenom jestli potřebujeme zabít čas. Přesně tak. A úplnej závěr, největší špeky, co můžeme dělat s dětmi na konci roku. Přijít v kostýmech, třeba se oblíknout jako superhrdinové, byl jeden z nápadů. Jako obecně tohleto mně taky přijde, že se často lidi nezamyslejí nad tím, jak tyhle ty věci hrozně mají potenciál zvýraznit sociální rozdíly mezi dětma a nějaký jejich zázemí a tak. A vystavit je tomu, že tam prostě bude 5 dětí s totálně vyňuňanejma kostýmama. Kdyby vyňuňanejma, koupenejma za spoustu peněz. To je, ano, dík, lepší. Pak tam bude někdo, kdo na to zapomněl, který se bude cítit blbě. Pak tam bude někdo, kdo na to nezapomněl, ale prostě na to ty peníze neměli. Pak tam bude někdo, jehož maminka večer předtím něco zbastlila a bude se cítit trapně. A to prostě jenom tam prohlubujeme nějaké jako sociální nerovnosti a není to dobrý nápad. Kostýmy, ani ty dny barevný, co se často děje a děje se to i ve školkách, jo? Žlutý den, červený den, modrý den. To zase předpokládá, že ty rodiče, co jako že má to dítě celou paletu doma barevnou, nebo že to ten rodič naběhne do Pepka a koupí teda tomu dítěti nový hadry, aby ve školce byli na fotce všichni červený. Vůbec nechápu proč a nejsem s tím OK. Jako my taky neděláme barevny, teďko nadělávali jsme a děti to měly rády a když prostě neměl Já jsem to milovala ve škole. Já chci jenom říct, že jsem to milovala. Někdo nemá, tak prostě nemá, ale samozřejmě když nemá, tak je to blbý, no, ale rozumím tomu, ale nějak mi tohle úplně nedrásá, ale je to pravda, no, je to pravda, co říkáš. Ale to neznamená, že si nemůžeme s dětma udělat jako hezký čas, jo. Ale záleží, jak to máme nastaven. Pokud budeme chtít, aby v červnu si užili třeba den nebo hodinu hraní deskovek a nikdy jsme s nima předtím deskovky nehráli, tak to prostě nebude fungovat. Pokud je to nějaká zábava, kterou prostě jsme budovali dřív, tak to bude fungovat. A je na nás, můžeme začít tradici, že v poslední hodinu v červnu nebo prostě nějaký čas červnu věnujeme deskovkám, ale musíme do toho jít s tím, že nás to bude stát nějaký úsilí. Ty děti už taky nejsou jako nastaveny na to, aby se chovali skvěle, aby všechno dobře fungovalo. Musíme si zvážit, jestli do toho chceme jít nebo nechceme jít. A nebo taky si můžeme udělat opravdu nějaký jako speciálně v třídnických a tak jako hezký čas, můžou přinést nějaké občerstvení, můžeme prostě dělat něco společného. Ale zase, pokud to není nějaká naše rutina nebo standard, který děláme, tak nepočítejme s tím, že se to povede, pokud my do toho nedáme prostě hodně velkou investici. A když ji do toho nedáme, tak zvažujme, jestli vlastně to vůbec chceme dělat. Já tady chci trošku změkčit, jaký jsem vypustila hejty, jo? Tak se oblíkněte do masek, ale udělejte si z toho teda jako hezký třídní čas, vyrobte si ty masky během pondělka, v úterý si je oblečte, nakreslete si navzájem nějaký face paint, dejte dětem tyhle ty barvičky a udělejte z toho jako společný úsilí, který potom vede v to, že si společně užijeme čas v podobných kostýmech a nikdo si nepřipadá jako debil. Krása. Pojďme to shrnout. V červnu dělíme s dětmi věci, ve kterých si nikdo nepřipadá, méněcenně, nepřijatě, bez možnosti nějak jako ovlivnit svoji budoucnost.